Pokud máte zřídí a čeledí a podčeledí tělo, no dejme tomu máte poezii pohybu, že jo? No potom, co jsem teď předváděl předtím všeho, tak to bych na vás ani nechtěl. Já mám spíš tady se snažit vysvětlit, jaký jsou ty druhý poezie, rozumíte? Jak jsme říkali, že poezie pohybu, to je po třídách, a potom ty čeledi, jo, to máte balet a umělecký tanec a pantomima, jo. No a pak máte další třídu a to je třeba poezie okamžiku. Ano, no. A my jsme, někde něco vidí, víte, on to třeba, no, to třeba, a on to dělá třeba jen v okamžik, rozumíte, a člověk potom si na to větě vzpomene a pohybem myšlenky, jo. Pak on to nakreslí, nebo on to napíše básničku, nebo hudební, že jo. No pak máte zase ještě poezii, třeba místa, jo. Místa taky. Pochopitelně, hnedě. Jděte na malou stranu, jo. Tady a teď. Počkejte, s velkýma písmenama na malou stranu, rozumíte, léčí, vyslítěj, světýlka, umíšíte. Máte to Nerunovkou takhle nahoru. Mně se zdá, že tu poezii místa začínám chápat. No, Mluvíte o tím Nerudově ulici. ano. To máte u Kocova, u Červena, pod Hradem, na Baráčický, Lichtě, u Slunců, u Bonaparta, ještě přijďte až na Huku, na Partajáčku, ještě u zavěšeného kafe. Ta poezie není tak špatná. No, a pak jsou ráno poblíky za tý schody, pane, vás byl opravdu předružně, víte, vy zlehčujete témata, a to neustále teda, neustále zlehčujete praxi. Nic nemáte připravenýho, a ještě jste líně jako veš. Za ty peníze, co tady dostával, byste si taky nepřete. No a myslím, že vy jste přeplaceni tady, ten co děláte. Co pojďte, lidi, oni mají majetky, oni mají auta, oni mají prachy, baráky, byty, luxusní byty. A co mám já? Já mám prd. Víte, buďte rádi, že máte s tím celková starosti. Víte, můžete si příkladně koupíte si nový auto, že jo? Bude nemám ani jízdné a za ten je v Ukrajině, že jo? No, víte, nebo baráky, říkáte baráky. Dneska je problém sehnat byt, rozumíte? Tak nemáte stričkou armády, nebo nemáte sponzora zahraničí, tak si nepepnete. No. Já jednoho zahraničního sponzora znám. No. Nějaký Němec. On se teda často jezdí do Prahy. On navštěvuje ten nevěstí, u křišťálový koulí. Počkejte, to myslíte ten barák, co je tam napsaný Extra Life Girls? Jo? No já určitě v noci chodím z divadla, ho potkám. Ale on vám musí se spokojený. Habe money, grosse prachy, grosse. A on jednou ten gross slyšel. Tak se dělá. Ale, už vám někdo řekl, že prachy prosej charakter. Ať si mi zkazí třeba zuby, hlavně, že hrubý prášu. Musel snad čekat jenom odpověď druhá. Těžko. Víte, zaplať pánu, že není tolik lidí, jako jste, víte, takový hrabivej. Co to myslíte? Dneska hrabe každý. To by se vám vysmál, víte. Co tě vám dokázal, že to nejde? Jo, Tak no, to jsem celý vzdušně, tak se někoho zeptáme. Tamhle co v té gramotě, pane, víte nám říct, jaký váš tak penězů? Váš tak penězů, jaký je? Platné, jo, ale ukažte švejtovky. Před vaničkou se vám nechce, že jo? Takže vy se představíte kamik, já teda uznám, že to není příkladový příklad tohleto. Prosím vás, já zkusím vybrat někoho. A tam ho vidím takový sympaticky ošmítělej obličej. Pane učitel, nebo já se vás zeptám, jaký máš tak penězů? Jak kdy? Někdy to Já mu nerozumím, takže. Já ho ani já moc neslyším. Prosím, víte, jsem za náma, nám to říct, máte s pomocnou pávali, prostě už taky staré, aby tam tady nespal. No, pojďte. Dobrý večer. Já bych se vás zeptal, pane, jasně, utajení,
dát a informací, jasně, já budu říkat pracovně, když souhlasíte za pan Novák, když mý jméno český. Tak pane Novák, jaký je váš vztah k penězům a majetku? Abychom ještě neskákal do řeči, víte, já jsem možná tu otázku položil špatně. Já bych rád věděl, jako jestli byste chtěl mít nějaký majetky, víte, jestli teda třeba ve sportce vyhrát, nebo tak nějak. Jo, že byste nám to vždy zaspíval. No jak je ctěná libost. No totiž, prachy, paravní věc. Ovšem, máte svá ústa. Chtěl ještě jednu, ale říkáte, až nakonec to počkejte. No, to jste tomu říkal? Já nevím, to přijde, nezdálo se vám to taky. Chlap? Chlap? Pane, vy jste to chlap? Až tak? No. Jasně, kdybyste ještě dneska měli ženskou. No, pane, ten ženský mi ten poetický večer neuděláme, že se náhodou postavili. Jo, žena, to je poezie sama. Máte nějakou? Jestli, Hezkou. to zdali? Takovou, když mě vilné očko pokoledne, mé srdíčko poskočí. No pochopitelně. Pavlínko! Tak, zvukář, hodně, úžasné. Pavlínko, kde to bude? Kde máme židličku? Lukáš. Pavlínko. No jasně, to mi jenom dáme takhle. No, sedni si, počkej. Jedna ženská, hned těch chlapů, je to No, určitě. Tak si s dovolením kafe od žida. Jestli ten čelo konzumu. Ještě mě to docáko, jak se tady na čamčák, ale... No, já nevím, no. Hezká je. No to bych prosil. Tak pěkně zaoblena. No, není to špatný. Člověk by řekl, že má duši. No, hlubokou, pane, hlubokou. Třeba dobře víme, že je to dřevo. No, nicméně uvidíme, jak je naladěná. Pavla Mariana! Vážení přátelé, čas pro náš koncert připravený se nachýlil a my teda dáme teď poslední třešničku na ten náš poetický dort. Ve formě poslední písničky z skupiny Kinimoda, která se bude jmenovat Jaro. Na tu vaši třešničku. No. Prvnou ještě najdu většinu.